Dobrý den, vážení a milí přátelé. Zdravíme vás od krásného, náramného, úžasného Plašánka Korzárka. On se ale dívá za mě, takže tam, já jsem tam slyšela hlásky nějaký. Je možný, že tam bude strejda Michal nebo teta Hanička uklízet a Korzárek se bere na patýrka výše, takže už se sebral a odchází. Je to krásný dědeček kočičí, plachý dědeček kočičí. Daří se mu ale dobře a v roce 2020 v létě vystřídal vlastně výběh jedničku, kde žil dlouhá léta za pokoj Maxíčka. Musel, protože z toho výběhu Delfínek vyšťouchal všechny své kamarády a tady se ale Korzárek krásně začlenil. Takže přáteličkové, návaznost člobrdíků v podstatě s kocourkem Korzárkem je trošku složitější. On opravdu jako nestojí o naši pozornost a když už tak si přijde sám pro jídlo a tak dále. Takže, ale jinak se mu daří dobře. A zdravíčko mu slouží zatím, takže to jsme rádi. A chtěli jsme vám jenom ukázat, jak se kocourek má, takže se mějte parádně. Děkujeme, naschledanou, ozveme se zase.